Teprve 16 let, Adam Karabec a jeho centr. Tam je Vítík, ale... Tak. Ale pozor, teď je tady šance, tady je Karabec, který nachází... Ještě Suchomil užívá Felipeho a teď ho připravil o míč čistě. Karabec prostě. Dlouhý pas. Chtělo by to více zapojit samozřejmě Adama Karabce. Ale pozor také na mezery v obraně. Tak snad teď Karabec proti Lukasi Vianovi. Výborně Karabec, no podívejte se na to. Tak tady... Thank you.